Tak teď to natáčím. No. Musí vyhrát čočku? Mokrej sen, ty vole. Mokrej tam Mokrej pásky. Mokrej sen. Come on. Ty do prdele, ty čujáche. Jdi do prdele, debile, píčoj. A teď si v tom vyráchej držku, ty píčo průhledná. Kokot! Kokot! Největší kokot! Mě točí největší kokot na světě. Většího kokota v životě neuvidíte, protože tam není, vole. Na tom videu, vole. Na tom videu. Protože většího kokota v životě neuvidíte ani z toho a já vám mu... Kdybyste měli 50... Kdybyste měli 50 uzlů a většího kokota neuvidíte, protože to je větší kokot, tyhle, protože by tu soutěž ani neměli nějaký kokot. 25 km v hodině. 25 km v hodině. 50 uzlů. Víc se ten kokot neumí, vole, protože je to prostě kokot, ty. Kole! Maximále, no, vyšli, prdele, ty co někam chceš, ty vole.